Česká republika patří v Evropské unii mezi země s nejnižším zastoupením žen v informačních technologiích. Přicházíme tak o značnou část talentů na trhu práce, o konkurenceschopnost a obrovský ekonomický potenciál v naší zemi. A ženy, ty se připravují o možnost tvořit digitální budoucnost. I proto jsme v roce 2014 založili organizaci Czechitas s krásnou vizí vzdělávat a zaměstnávat ženy v informačních technologiích. Protože práce, tak jak ji známe dnes, se nám mění pod rukama a bez digitálních dovedností se dnes neobejde vůbec nikdo. Díky našemu vlajkovému rekvalifikačnímu kurzu Digitální akademie jsme vybavili už tisíce žen odbornými znalostmi v oblasti IT a pomohli se jim sebevědomě uplatit v oboru. Už od roku 2016, od první akademie, spolupracujeme s českou pobočkou Google na mnoha projektech. Dnes třeba spolu distribuujeme stipendia na kariérní certifikáty v tolik žádaných oborech, jako je UX design nebo datová analytika. Zájem o technologie a chuť se neustále učit patří mezi klíčové předpoklady k úspěchu na trhu práce. I proto rozšiřujeme nabídku stipendií ke kariérním certifikátům od Google v kybernetické bezpečnosti. Přidejte se k nám v celoživotní cestě ke vzdělávání už dnes.